Tak jo, ještě před začátkem videa se podívejte na tenhle kanál. Myslím si, že na to, kolik mu je let, tak má dost dobrý videa. Takže si myslím, že si určitě zaslouží víc odběratelů a víc lajků. Co říkáte na to, že bychom mu společně pomohli? Já vám věřím, takže máte odkaz na jeho video v popisku tohohle z toho videa. Stačí na něj kliknout, dát mu like na video a pokud chcete, můžete mu dát i odběr. Dejte mu tam třeba aspoň 200 lajků a to, kolik mu dáte odběru, nechám na vás podle toho, jak se vám bude líbit. Ale jsem docela dost zvědavý, kolik lidí z vás mu dá odběr. Tak jo, užijte si video. Nazdrk, zdarek, lidi, zdrývá Strider a já tady společně s Mirdou. Ahoj, ahoj. Počkat, co se tady děje? Ten odznak, jak mu lítá, ne? Moje dobře udělané. A nechápu, proč měl na monitoru donut. Ja, to si děláš srandu. Hodně štěstí, hele. No to není štěstí, to je smůla, já chtěl utíct. Já uteču. To vůbec, prostě. Můžeš dovolit ti utíct, jenom když budu já s tebou hrát normálně. Já vás prostě všechny zamrazím. To nejde vzít ten klíč. Tak jo, jdu za tebou. Musíš, jo. Jo, musím. Máš tam holku za tebou. Ne, já potřebuju tebe, protože jsi Mirda je boss, takže tě potřebuju zamrazit. Ne, on mě pofouká, ale. No, myslíš, že tě ty holky pofoukají? Jo, jo. Běž pryč. Joj, what the fuck? Po čem jsem vyskočil? Vyskočil na vlajku. Ježíš, ona tam skočí prostě holka a obětuje se. To je hodná. Tu chytím. Je pofoukám tady. Dobrý. Hej, co tam foukáš? Nemůžu. Ne, když jsem já Homer, tak ne. Ne. Já jsem tě ono to ukázalo animaci, že jsem tě bouchl. Jak se na ní podívali, no, jak tam je kostka ledu. Jo, takhle, jak fouká. Musí být. Tak jsi mi zase vrátil zpátky do ledu. Co tam děláš? Gauč. To je gauč, jo? Jaká sedačka. Ahoj. Víš co, já tě jdu chytit. Nejdeš. Možná je pofouká ta holky. Neřekl bych. Jo, dívej. Ne, on mi to jistu. Musel se všechny zabít. Tak jako, nenechám je pofoukat, chápeš? Na konci mě někdo pofoukal. To bylo jako oznámení, že to skončilo ta hra. No tady jenom 4. To nevadí, musíme hlasovat. Ne, podle mě to vybere House. A dobrý. To dáme free zase? Jo. Teďka, fakt jestli teďka budu zase znovu Homer, tak to vypínám. Hazím to, monitor z balkónu. Já teďka budu podle mě Homer. Ten odznak, ty, jak mu levituje, to je vtip. To je počítač. Jo, pěkný. Dobrý. Dobrý. Máme šanci zdrhnout. Můžeme to dát. Jo, ber ten zelený a jdi rychle dolů. Viděl jsi, co se stalo? Neviděl. Ok, dobře. Co se stalo? No, radši nic. Co jsi udělal? Nic. On jde za mnou! Ne, on jde na mě, teďka. Dobrý. Tak to je v pohodě, to mi nevadí. Čemu je kladivo? Na prkna. Ty jsou nahoře a venku. Já. Hele, mám zlatý klíček a to tady otevřu rovnou. Tady nějaký to, nějaký polis. Posilovací místo. Jo, tady trénujou. I když pochybuju, že on by tady trénoval. Doprčit, Homer tady přišel trénovat se mnou. Utíkej. Jo, nebo v pohodě, já jsem sprinter. Jsem trénoval. Jsi ninja. Půjdu otevřít tady druhou celu. A he, my to možná dáme, protože tady ten klíč, co tady je, mám ho? Jo, mám ho. Tak ten pasuje tam. Můžu proskočit do prahy. Ah! Ty kokos, jsi se posral teď asi. Jo, já jsem zamražený jenom, pojď mě pofoukat. Dobrý, holka mě pofoukala. Výborně. A máte ten klíč? Ta holka myslím, že ho, ne, nemá. On se tady nerespawnul. Já mám kladivo. Jo, já ho mám u sebe, dobrý. Ne? He, on skočil dolů. O, já jsem proskočil oknem, nice. Já jsem vytlukl to okno. To zdrhnem, podle mě. Jo. Tak, otevřeno, a co tady? Já jsem se vás zlekl. Co? On to odpojí! To je retard. Svině. My jsme to už mohli dokončit prostě a on to odpojí. Ježišmane. Tak to si děláš srandu. Škod, kolik tady stojí ty donuty? Já mám málo donuty. 30 robuxů, 50. Co se dává? Ne, oni dávají tu první mapu, sakra. Ou, ty jsi to dal na poslední chvíli, ne? Jo. Co jsi dělal na donuty? Poždávají zrádce. Já jsem si totiž vybral jinýho killera, abych byl jakože tematický, tak jsem si dal toho Poldu. Aha, okej. Okay. Šerifa, Viguma. Vlastně teďka je zrádce. Ta dramatická hudba, ne? Jo. Yeah. Sakra, ať si přilepí ten odznak. Já nevím, jak to tady mají udělaný, počkat. Ono to nenapíše prostě. Ne. Oni to mají nějaký rozbitý tady. Oni prostě, když vyberou zrádce, tak je jenom zrádce a přijde mi, že tady ten killer se vůbec nespawnuje. Nejmavý. Počkat, nejseš ty zrádce, že ne? Ne. Proč bych byl? Já nevím, možná tahle holka, ona na mě kouká divně. Ona má ty, má to, jaký kladivo má, nebo co to má.
Jestli mi ta holka zbije donutem. To je jaká Elena. Ty jsi zrádce, děláš si kozy. Já jsem netrefil tebe, do říti. Děláš si srandu, jak jsi tam postavil na zbylý. Pojď sem. Tak to ne. Tak se tady budeme honit, no. Dokola. Čau. Ten donut po tobě hodím. Tak ho sněz. Ne. Pojď sem. Venku máš holku, jdi po ní. Ne. Jak běží, ne, jak hladovej. Ježišmána, tady se točím. Tebe kašlu. Tak jo. To je klíč. Čus. Hele, víš co? Já ti tady ukážu svaly. Je! Pojď sem. Já tě musím nemít, sakra už. Tak, tak hoď ten donut, musíš ho hodit. To nejde. No, já vím, že to nejde. Škoda. Já vím, že bys ho nejradši hodil. A počkej, ty na mě takhle koukáš, jo? Hej. Pojď tady ještě zbít holku. Já nejsem holka, po mě nechoď. Hej, vidíš, že máš snad dlouhý vlasy? Máš čepicu, třeba tam pod něco máš. Jsem plešatej. Můžete mi teda přestat utíkat, prosím? Mm-mm. Má nervy, ne? Víš co, tak já budu hodný, já se nechám chytit. Ale teď už toho nebudeš mít takový dobrý pocit, jako kdybys mě chytil normálně. Aha, jo. Hej, ta holka. Hm? Já nevím, co s ní jako mám dělat. Další týpek, pane bože, co to tady je? Zalagnul. Pojď sem. Zbil jsem všechny. Jo, je to tak. Všechny si zbil donutem. Já nechápu, proč tam nedali třeba nějakou lepší zbraň, protože zrovna donut. Neutečíš. A když už, tak aspoň, aby mi to dalo toho policajta, když už jsem si ho koupil. Ten odznak levitující je nejlepší. A ten donut. Na ploše. Oh, jsem to já. Nice. Ne? Jsem šerif, vygumovalej. Dalej holka, běž, běž, otevři to, prosím. Hele, za 8 sekund jdu na tebe. Fakt? Mhm. To by bylo vtipný, kdybyste už utekli dávno. Hele, čau. Co tady děláte? Proč jste šli nahoru? Skoč mi do náruče. Máš obušek, fakt, hej. Ale on mi fakt týpek skočil do náruče, když jsem to řekl, chápeš? On se hýbe jako kostka ledu. Ty nějaký hacker. Co to sakra bylo? No, už je smražený. Nechápu, jak se mohl hýbat. Nebije. Tak zbiju i tebe. Ono fouká! Proč ho urážíš? To stojí ale. No, pofoukal prostě. Teď jsou dvě kostky ledu v sobě. Ne. Mám tě? Ne. Proč to bouchlo jeho, teda jí a pak jeho? What the f? Já si ti tam vlezl. Ty jsi úplně odlítl. Proč ty modrovlas brejlatej, proč foukáš tady furt? Týpek běhá úplně pomaličku tady. Nemáme kladivo. Já na ně tady koukám. Jo, ona tamhle fouká. Hej. Oni podvádí. Neboj, já to zvládnu. Mám 7 minut na to vás ještě všechny zamrazit. Jo, foukej si tam. Baví tě to hodně, jim pofoukávat jo, baví, hlavy. Jo, jo. To nestíháš. Yes. Takhle. A tebe si budu hlídat. Ty vypadáš teďka v té kostce ledu. Kámo, to bude z toho... Jo. On se vážně obětoval pro to, aby tě pofoukal. Že je hodnej. Sakra. Vidíš, jak jsi hodnej. Oni foukají. Sakra, tady jich je prostě jak much. Děkuju. Tak já jdu. Jo, mějte se. Jdu vás pochytat za to. On jí fouká, ani nefouká, on je hacker, ten modrej. On prostě běží a fouká zadkem, nebo já nevím, čím fouká. Takže s kladivem takhle tady běháš, jo? Jak ten Bořek, stavitel. Mhm. Rychle. Jo, takže budeme tady cvičit. Ty bys měl zhubnout, hele. Stůj! Ne? What the f... Řekni mi taky Assassins. No, výborně. A semka tě nikdo nepřijde zachránit. Doufám teda. Můj ne youtuber. No, já jsem se jakože díval zrovna na tu pozu, kterou jsem tam zandal. Jo, takže on jde. Stůj! Nice. Dal jsem mu obuškem. Výborně. Nechci holky. Vůbec. Ona ho pofouká! Výborně.
Tak, mám ho. Ne, on jde pro tebe! Nech ho! Ty má na výzka! Ty jsi taková... Hej! Hlavně, že pofoukala modrovlase. Jo, no. Pojď sem. Tady je okřídlenec. Ta zrska tě nezachránit! Jo. Ne, nejde. Ona se na mě vystrala. Ježišu, malé. Jo. Modrá. Skokan. Jak to, jak tě mohl pofoukat, když jsem ho zamrazil? A je to. Vidí, on se hýbe! Vidíš to? On skočil dolů. Počkej, on cheatuje. A jo, počkej. No, ty jsi rozmrazil či... Proč mu ještě pomáháš? Hajzlovi. Ej, cheatuje, co tady hře. Tady holka si skáče prostě parkour. Já mám kladivo. Hele, zbývá asi poslední. Já už vás možná mám. To je ten poslední. Vůbec nevím, kde je, ale... Jo, on je nahoře. Nech ho. Já na něj si počkám tady. Ježiš, okřídlenec. Ten má jméno. Šup. O. Oh. A už jsou všichni. Chudák. Máš jim odpovědět. Já vůbec nekoukám do chatu, když točím. Já vím. Sice jsme neutekli, ale aspoň jsem si tady zahrál za policajta. Hmm. Takže nakonec to bylo docela fajn. Bolí mě záda z toho. Au. Je taky. No nic. Já to tady ukončím. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak určitě nezapomeňte zanechat like. A u dalšího videa čus. Čau čau.